Většinou teda doma, já nepíšu ty články ani u kafe, ani nikde jinde, mě vlastně roztuluje, když je někdo kolem mě. Takže já musím být doma v klidu, to kafe si k tomu udělám, pak někdy, když ten článek napíšu, tak si potom to cigárko dám za odměnu a jakmile ten článek vznikne, tak ho vložím do adminu, nechám ho tam třeba tři týdny uležet a když jsem pak ještě s ním pořád spokojená, tak jde ven. Samozřejmě blogy jsou na různý témata a ten můj je na téma herecký zákulisí, takže vlastně co všechno řeší herečka a věřte mi, že toho řeší tak hodně. A co řeší všechno herečka? Jeden příklad. Úplně všechno. Třeba, no prostě ne, prostě, jak říkám, úplně všechno ohledně sebe.